Ahoj, vítám vás u dalšího podcastu, je tady další díl rozkecána, klasická zdraví, úder na dvojice Velko a Práža, ahoj Velko. Ahoj já tento emotivní úvod velmi cením. A my vás vítáme zpátky, přestože není za chvíli půlnoc, takže jsme tady, jsme tady dalším, s dalším rozkecánem a dneska vás provedeme tímto úžasným večerem spolu se Samuelem Velkovským, takže začni klučino. Děkujem Lukáši, takže dneska se pozrieme na... Kylina Mbappého, pozrieme se na finále Ligy majstrov, Pozrieme se na nějaké drobnější, menší témy, které sa odohrali od toho našeho posledného rozkecáno, které jsme nahrávali teda v piatok, takže veľa se toho neudialo. No a potom se pozrieme i na náš výlet, který jsme spolu s členmi Hero Hero absolvovali do Dortmundu, takže... Porozpráváme něco aj o tom dneska trošku kratšie, ale tak verím, že si to užijete. Začínáme yes. teda tou hlavnou... Jenom yes. pro info, dneska projedeme vlastně jenom, jenom YouTube část, uh, protože jsme poslední rozkecáno nahrávali v pátek, než jsme právě do Dortmundu, takže to bylo vlastně dost nedávno a, a proto dneska jenom takový jako krátký hero reakce na finále a, a pokycám o tom bíleče, takže, takže, takže tak jo. A uh, Kiliáčko... My jsme my jsme Kyliana rozobrali luky v podcaste o Realu Madrid, který teda bude na Hero už někdy v útorok, v středu, verejně na YouTube pro ty, kteří počúvate, na YouTube bude někdy v pátek, verím, že se to podarí. Takže budeme to rozoberať i tam, ale musíme na to samozřejmě reagovat i teraz luky Kylian Bape oficiálně prichádza do Realu Madrid a možno můžeme rozobrat to, čo nerozobrali v tom podcastu o Realu Madrid, ale mm -hmm. sa vrhneme na nějakou takú úplně basic reakciu a čo to možno znamená pre Real Madrid, samozrejme pre Barcelonu a možno pre celý španělský futbal, protože je to obrovský hráč, který ide k výťazovi majstrov. Yes, jeden na celý hazarda. hazard. Um, Takže to taky z Francie k vítězové ligy mistrů. To je pravda. No. <laughs> Takže... Nečekal, co, že takhle vytáhneš? Absolutně on to nečekal, že to vytáhneš. <laughs> Mě to napadlo, jaký teď, já to aký nečekal. Uh, no, tak jako to všichni čekali, že jo, tam jako není asi, asi moc o, o čem, jako že všichni čekali, že Kéčko přestoupí, ale asi podstatný je, že pro La Ligu je to extrémně pozitivní, pro Barcelonu míň, ale obecně pro La Ligu je to samozřejmě super, že, že, mají tam jako takhle top hráče, a společně s Vinnym, s Belim tak jsou tam jako tři obrovské osobnosti, že jo a... takže pro Real to je jako jenom, jenom pozitivní, no uh -huh, uh -huh. já tam možno... nevidím prakticky jako žádný negativ no, tak negativa tam samozřejmě asi vidí velmi málo fanoušiků Realu Madrid možno se nějaký teda objavia, který teda Mbappého mají nějako v, jak to povedať, v zuboch hledáčku, je, z hledáčku to je to správné slovo ale asi každý fanúšik by mu mal dať podle mňa šancu, aj, aj tí, ktorí ho možno nemajú radi, mu mal dať nejakú šancu. Inak veľmi zaujímavá vec je tá, že vlastne Kylian Mbappé podpisuje pomerne nízky kontrakt, čo sa týka toho samotného platu. Správy od Fabricia z Datatik rozprávajú o tom, že máme teda 25 miliónov eur v hrubom ročne, čo je, by som povedal, že veľmi priaznivý plat, ako nezabúdajme, že například taký Koman má niečo okolo 20 milionů várně Bayerne A tie je, dane zahráči, sa... Veľ... Jedu, ja. Yes, a tie, tie, platy, alebo tie dane v Francúzsku, Španielsku sa veľmi až tak nelíšia. Takže... Ja, či si si prostě proste míňa Koman, možná. Po, asi, asi niečo približne A Ak lehce víc, o trošku víc. No. Určitě bude mať Bape drasticky menší kontrakt, ako má například Franky de Jong, ktorý tam má okolo 700 tisíc týžděně. Takže toto to, je Kolik to vychází na ty, aby jsme, aby jsme jako měli nějakou aby hlavní lidi měli představu, protože Mbappé má 25 ročně, tak kolik vychází ten ten Frankie kontakt tak ročně? Už, už, to, už to samozřejmě pozerám, už si to otvorím, dejte mi sekundu. Protože to bude asi, asi lepší, víš, když jeden má yes, yes, týdenní yes, plán a druhý ročník. tak Samozřejmě dává dává to zmysel. Já si pamatám, že Franky mal něco okolo 700, ale už keď mi to načítá, tak Franky má údajně teda Pam, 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 57 milionů mi to našlo. Uh -huh. to je víc než dvojnásobek, no. Čo by asi aj dávalo zmysel, keď má ja, BAPE nějakých 400 tisíc, tak povedzme, že BAPE má nějakých 420 tisíc, nebo 450 tisíc týždenne. no a franky má okolo 720 tisíc, dáme tomu, přibližně. Uh -huh dokonca stránka ke uvádza, že teda Frankie De Jong má 720 tisíc ako base a uh -huh. bonusy 388 tisíc. Neviem, aké jsou <laughs> to bonusy, že koľko to je, ale uh -huh. asi keď sa niečo vyhrá, nebo niečo. No, jesný, no, to, Tak údajně to, to může být to môže byť aj 1,1 milióna za týždeň pro Frankieho. Odvolávam se prostě. na stránku Kepology podotýkám, ano, aby to bolo takto, že neťahám to len tak, ale toto jsou nějaké zdroje, kterými ktorými disponujeme. Samozrejme nějaké bonusy bude mať Mbappé a netreba zabúdať, že fakt podpísal velký podpisový bonus 100 miliónov. To je prostě, ak to vidíme počtom kontraktu 5 rokov, tak to je 20 miliónov ročně, Takže ono se to má dávať vlastně každý rok. Čiže ono je to 25 miliónov, ale plus ten bonus 20, takže je to samozřejmě viacej. Ale keď mm -hmm. se budeme fakt rozprávať o tej mzde, tak je to prostě velmi dobrý kontrakt, který dal prostě Madrid. stál Real Madrid 0. Stál Real Madrid 0. Samozřejmě 100 milionů podpisový bonus by asi nemal, kdyby přicházel za nějaké peníze. ale ne to, to je ne. Proste... Ale jako Dejon kurčí taky měl nějaký přestupový bonus. Samozřejmě, přestupový bonus má každý. Přestupový bonus má určitě každý. Samozřejmě určitě. Takže víš, že by to nebylo třeba kilo, bylo by to třeba 60, ale furt by to byl randál. Byl by to samozřejmě randál. Čiže v tomto to spole... směru. Je to tak. Aj bez muanýho. <laughs> som se rychle chytil, čo? Je dobrý chválen. Je to tak a slováka no, dobrý. Je to tak. No, a tak bol jsem v západné Evropě chvíľku, tak jsem nachytal nějaké joky. <laughs> je to je dobré, to je klučino, pěkný. No, a len to nějak potvrdzuje tu výbornou prestupovú politiku, kterou má prostě Real Madrid, že fakt ty hráčov nepreplácajú a že to majú fakt vyrovnané aj napriek tomu, že vlastně. Kilian dostával hroznou raketu v PSG. Já se opět odvolám na The Athletic, ale ty vždycky uvádzají, že mal 75 milionů v čistom ročně Kilian v PSG. A teraz si to zniží na 25 v hrubom. To je prostě Což jako, jako 75 v čistým je přes kilo hrubem. Jo. To je extrémno to je 110, 110, hrubýho teď bude mít 25 hrubýho. Aby jsme to zase uváděli v těch stejných částkách, yes. že, že, čistý versus hrubý. To je, to je fakt nezmysel. fakt nezmysel. A to netreba třeba zabudat na těž všetky bonusy různé, které mal v PSG. on tam má ty bonusy za, za to, jak dodrží kontrakt, tiež podpisoval nový kontrakt před dvomi rokmi, i tam dostal nějaký bonus za podpisání kontraktu a tak ďalej. Až to jsou neuvěřitelné peniaze, které si vlastně on zarobil v PSG a které můžeme povedať, že odmietol, možno s vidinou toho športového úspěchu v Reále Madrid. Uh -huh, uh -huh. No jednoznačně. jako. No. Takže... Tak jako víš, že on už má těch peněz jako tolik, že prostě dává smysl dát přednost prostě fotbalu, i když bude vydělávat míněk polovinu. Uh -huh. Jo, ako, ako, jo určitě, ale treba to možno ocenit, protože někdo by to možno neurobil. Někdo by ostal při těch penězoch. Víme, uh -huh. že Bape byl často osočovaný jako nějaký zapredanec, Samozřejmě, teraz si už v úvodzovkách narabal, tak možno si to už pro někoho může dovoliť, ale stále niektorí mají veľa a chcú ešte viacej. A Kilian a sa rozhodol, že fakt půjde brutálne s platom nadol a dá možno to popředia ten športový úspech. Treba to oceniť. A verím, že to Jedno aj fanúšikovia Realu a možno iných týmů, kteří pravidelně nadávali na Kiliana, že športový raditeľ alebo niečo, že to aspoň trošku docenia. Protože to, to, to je fakt nevydaný krok, že by išiel niekto až takto s platom dole. Jo, to je jako extrém, no, to je masakra úplný. No. To je fakt extrém. A Luky, aby jsme nějak nerozobrali to, co budeme rozobrat v podcastu o Reále Madrid, ale mně se velmi páčila veta, kterou povedal Thierry Henry, že vlastně BAPE je luxus, ale že je to nějaký luxus, který prostě robí v Reále Madrid. On tu vlastně nějak reagoval na to, že prostě vyhráš Ligu majstrov, si korunovaný jako nejlepší tým v Evropě, či už s tým uh -huh. súhlasí alebo nesúhlasí po nějaké subjektívnej stránke, ale vždycky hovoríme, že nejlepší tým v Evropě je vítěz Ligy majstrov, aj keď to tak uh -huh. nemusí vyzerať na ihrisku, plus prichádza Kylian Bappe Tak nie je to fakt akože až luxus pre Real Madrid? Lebo no. oni ho nepotrebujú, nie? Potrebujú. Po jaké stránke? No, po fotbalovi. Aj keď vyhrali tu Ligu majstrov. Aha. Uh -huh. OK, tak kam ich to potom až může posunout? V... No a to mohli prostě znova? <coughs> mhm. Mm Jakože, nebo takhle, vsadil by ses na Real Madrid, že vyhrá Ligu mistrů znova, kdyby nepřišel Mbappé? Mm. Nebo jinak vsadil by ses na Real Madrid před sezónou, že vyhrá Ligu mistrů? vsadil. Bylo by tam vždycky to ale, že je to Real Madrid. No já ja vím, já ja vím. Ale, ale chápem, no, ale, ale že... Akože... do další sezóny jdeš s tím, že Real je prostě favorit, možná i number one. No, to jako je, no, za mě. Je. Na no. papíře určitě uvidíme, jak to sedne, ale na papíře jsou za mě favorit na vrvan, no. Mm -hmm. To je jako jo. Takže jakože, jakože ten už ten tým už byl to... teďka brutální, tam jediný, co ti chyběl, tak byla devítka. A teďka ti tam přijde, jakože KBčko, tak to je jako. Nebo KMK, teda. KMK. KBčko se tam... pije, KMK přichází do Realu Madrid? Je to tak. <laughs> takže, nebo KBčko si můžu udělat no, <laughs> takže jakoby, takže mazec, že jo, jako samozřejmě ten, jako je to obrovský přestup, velká věc, mega se těším, až, až je uvidím hrát, vlastně, když bude nějaký fajn zápas, tak bych klidně i udělal jeden výjezd jako na Real, protože, kámo, já chci mít na Real na určitě, protože, no, já, já, taky, jako já taky, já taky, já chci... právě, to, to, to se mi taky líbí jako tohle, no, to je dokonale, mhm. to je fakt dokonale, asi ne, nešel bych na začátku, že tam bude hrozný jako přepal, jakože, ale tak to ale to bude obrovský tak to je. bude obrovský prepal, obrovský no. prepal čo a na druhou prekaz. polovinu sezóny já ja bych chtěl na ligu mistru víš, uh, nějaký vyřazovací zápas ligy mistrů bych chtěl. Tak liga mistrů, my jsme to právě dneska rozebrali s Johnny v našem jinom podcastě jako hmm. že by zangažma, že jako ta liga mistrů bude vyzerať, ten formát. Hmm. A bude to zaujímavé, čeká nás možná velká dobrých zápasů. Liga mistrů hmm. se bude dělat útorok až čtvrtok hmm. Hej, že prostě už to nebude bude dva dny, ale bude to tři dny. Dokonca to bude prelínať aj s konferenčnou Európskou ligou, takže vždycky si môžete vybrať súťaž, ktorú chcete sledovať. Což je super, že a... si vyberou no, ligu mistru. No a ďalšia vec je tá, že prostě aj Real Madrid bude mať až dvoch súperov z prvého koša. Mm. Už v té skupinovej fáze. Je, je jako já primárně, když jsem se bavil, tak já jsem jako se bavil o zápasech jako ve vyřazovací části, ale samozřejmě mm -hmm. i toto bude zajímavé. Ale, no, ale jako na nějaký zápas ve vyřazovací části, tak, tak bych chtěl jít a podívat se jak nám Bapého, Vinyho a Beliho, podívat se na nový Bernabeu. Co je celkom mukot? Sounds good. Jo, jo, mm, jako, sounds jako, velmi že... good. Takže, takže to určitě bude jeden z výjezdů na, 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 s Hero Hero komunitou, co pojedeme. Takže určitě tohle bude jeden, ale o tom se povíme v druhé půlce tohoto podcastu víc potom. Je to tak, je to tak. Mimochodom k tomu sa nejakou prestupu alebo podpisu z vyjadřil i Kilian Bape, ktorý povedal, že jeho sen teda sa stal konečne skutočnosťou, že je šťastný a hrdý na to, že sa pripojil k Realu Madrid a že nikto nedokáže si ani představit, ako je vlastne aktuálne šťastný a že sa nevie dočkať na fanúšikov Realu Madrid a že ďakuje za neuvěřitelnou podporu. Luky, ako vnímaš tieto slova, alebo ako vnímaš ty tieto slova, keďže niektorí fanúšikov Realu Madrid to môžu tak vnímat, že jo, keď to byl tvoj sen, tak proč si tu nepřišel před rokom, před dvomi a před pred tromi? Hmm. Tak jako nikdo nemůže spochybnit, že to byl jeho alebo sen, prostě vůbec, okay, vůbec, okay. nikdo nemůže že to byl Mbappého sen, absolutně. Jakože ten kluk odmala všude kolu jeho fotky, kdy, kde on měl vyvěšený Ronaldo v dresu Real Madrid. Mm. absolutně jako nemůže nikdo spekulovat o tom, že by to, že by to jako nebyl jeho sen. To to tak proč jsi za tým snom nešel před rokom, před dvomi, před tromi? Tak on to tam sám vysvětloval, ne? že tam byly nějaký jako vlivy, že to, nebo nevím, jestli to on vysvětloval, ale my jsme se o tom bavili v tom podcastu o reálu, teďka úplně přesně nevím. Tak byly tam ale... určitě různé jinak finančné tlaky, vraj tam nějaká rodina zahrala úlohu. No, i, ten tam... prezident to tak, tak by. Já si, jako vlastně i to, co jsem říkal před těma dvouma rokama, když to podepisoval, hele, do reálu může jít vždycky. Jakože má na to čas, prostě kolik mu je, 25 teďka? Víš, jsi... jakože je pozdě, není. Mm -hmm. Není. Prostě dal si dva roky, stal se nejlepší střelec z historie Paříže, jo. Doufal, že tam vyhraje tu ligu mistrů, což se jako nestalo, ale ale prostě to je to jako tak, jak to je, no. A, A určitě toho lituje, zpětně by to určitě udělal jinak, ale na druhou stranu prostě tak jako zpětně by si udělal spoustu rozhodnutí jinak, no. No jasné, no jasné. Tak ono... Tak prostě nemůže se vždycky rozhodnout správně, že jo? No jasné, až takovou nějakou zásadnou chybu neurobil, zase jako, že prostě byl v Reále Madrid, strůl si to s Messím, strůl si to s Neymarom, pojďme mm -hmm. si upřímně mm -hmm. jakože... A i to, že se stal nejlepší střelec v historii Paříže, podle mě jako je taky jako hezký, no hezký No a teď on může ukončit že... už kariéru v, Realu, Reálu, víš už se nemusí nikam vrátit, může ukončit kariéru v Reálu. No, ale bych to ještě povedal, že to, že vlastně akože keď si povieš, že budeš hrát s Messi a Neymarom, tak to by neveril, že máš velkou šancu vyhrát Ligu majstrov. To, to, je prostě, to si povieš, jo, tak akože, šance sú fakt velké. Čak mám tu Messiho, mám tu Neymara. Ako to nějak netreba podceňovať tento vplyv. Samozřejmě Samozrejme, so i za tým no. aj Katar, i za tým aj francouzský prezident Macron, rodina a je brutálne mm. peníze, A Aj to, že vlastne Bape se narodil v Paríži a s takými peniazmi, s takým zázemím, s takou silou, Aku mám, bape, jako osobnost v celom Francůzsku, uh -huh. prostě, no, proč by si opušťal, to rodné město, když tu máš všechno, co chceš. Jo, ja, úplně, úplně, no. Hej, já typek mal vtedy 23 rokov. Uh -huh. Hej, tak jako, čo? A to přesně vlastně se ve finále i to stalo, že jsem říkal, jo, tak tam dá dva roky, třeba vyhraje, třeba ne, a pak bude do, do Reálu, budeme 25, 20, bude to úplně jako rád bude mnohem mm -hmm. vyspělejší než před těma dvoma rokama. Já ja jsem rozprával, aby jsme to nevyprávali iba o Realu Madrid, aby jsme to trošku osvěžili, že je to prostě aj velká věc pro ten španělský fotbal, který vlastně v posledních rokoch, ale poviem to, odkedy vlastně odešel definitivně Lionel Messi, to už jsou vlastně nějaké tři roky, tak nějak si hledal nějakou takovou osobnost, o kterou by se mohl nějak oprieť, aktuálně no teda Kylian Bape, tak myslíš, že bude nějak Barcelona reagovat a keď možno ešte nie v tomto roku, ale v tých následujúcich rokoch nějakou snahu získať, neviem, nejako iného hráča, Halanda, alebo někoho si vybudovať. A čo myslí, že vlastne teraz, akože čo bude teraz nejako. Vieme, že v Barcelone sa budú volby, myslím ďalší rok, oni majú bapého, tak a Barcelony asi môžu nejako závieť Kilian Bapého. Uh -huh. Asi budú nejakoho požadovať, alebo kto myslí, že tam záujem to miesto, že kto sa postaví Kilianovi. Otázka je, jestli vůbec je to v jejich finančních možnostech, víš vůbec někoho takového přivízt. Jako první, kdo mě napadne, tak je Jamal uhum. a uvidíme, je jestli... Ten ještě chodí ale do základky. No je právě, takže otázka, jestli on na to dokáže navázat ten další rok a nejenom navázat, ale jakoby zlepšit On to musí předčit kámo, on to musí předčit. brutálně. Bojec má 16 rokov, obrovský uhum. talent, ale kámo, uhum. jakože to by musel být brut jakože brutální progres, keby už teď další sezóně mal jako konkurování BAPemu. Ale ne, ne, to úplně. já si vůbec nemyslím, že no, příští to konkurovat baběmu, je, jako ježiši Já je, jsem je, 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 tak, je, tak, tak, tak. to vyznělo, jak si to vysprávám. Ne, ne, že... ne, ne, ježiši Kriste to ne. Ale jakože víš, že prostě postupně třeba on může být jakoby, ta, ta velká hviza, protože já si nemyslím, že Barca je prostě schopná přivést Haalanda. Uh, mm -hmm. Nebo hráče, který bude stát 200 milionů. Protože my se asi... nebavíme o tom. Víš, že to není hráč za 100 milionů. Prostě tady hráči jako prostě Osimhen nebo Kvara chodí za 120. Mm. Víš, ale to vůbec není level těch těch top top. Prostě to, to mm. jako hráči jako Haaland, Bape, to je, to je prostě cenovka dvě kila. A prakticky no asi. jsou jenom oni dva jako v tom kurzu. Je tam ani není třetí podle mě. Jako. A očekáváš nějakou reakci Barcelona v této sezóně? Alebo skôr pojdu podle těba cestou, že tak Určite naša odpověď tím, bude prostě... Ne? Okay. ne? Ne, ne, jejich odpověď bude, že my budeme <laughs> No, Ale on to nemusí být tímoví. zlé jako popravdě? Či? No jako oni ani nemají jinou možnost, jako. Jakože oni nemají šanci kopy Haalanda teďka, absolutně žádnou. No tak, jakože Haaland v této sezóně, toto to je určitě prostě, že out no, of topic. No a, a nikdo jiný se nevyrovná jako velikost s Timbapého momentálně. Mhm. Jo, tak to asi... On velmi, takže, velmi, ná, velmi náročně, On nikdo, no, nikdo, nikdo, to nikdo, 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 takže nikdo prostě ty, ty jako nemáš jak, to jedně, že by při, přitáhli zpátky Messiho, mm. takže se jako nestane, že jo, takže tyž nemáš jak prostě, no. To je pravda, no. To ať Než už to chceš vyrovnat to... nebo nechceš, tak za mě je lepší reálně jako no. ani nedělat žádný ten velký přestup, že když si vedou někoho za kilo, tak to bude akorát průserb, že se bude srovnávat s bapem. Za mě je lepší prostě nejít do Jakou cestou, cestou, cestou má jít teda podle teba Real Madrid? Uh, sorry, Barcelona. Aby měla čo možná největší šanci se vyrovnat Realu Madrid? Samozřejmě to, že Real má to útočné trio, neznamená, mm -hmm. že vy získají v té dlouhodobé soutěži nejvíc bodů. Jsou jednoznačný jasný. favorit, jsou jasný favorit, ale nemusí to znamenat, to, že získají nejvíc mm -hmm. bodů. Souhlas, souhlas. No. Jako prostě obecně posílit ten tým no, na těch postech, kde oni jako nejvíc prostě potřebují. No. A určitě jako defenzivní záložník, to je prostě alfa omega. Barceloně to tam prostě hrozně hořelo. Prostě Jít jako do sezony bez defenzivního záložníka je prostě crazy. Takže to je podle mě priorita číslo jedna. Mm, a my Bernardo. Si, že mělo... o, co s Bernardem? Příchod jeho. Jako nevím, mě příchod Bernarda mi přijde úplně zbytečný, jako k čemu? Zlepší mě... kvalitu mustva? To mě přijde. No, jakože, a kde by hrál? Mně přijde tenhle přece totálně off. Jako. Vážně? Úplně ale. Jakože absolutně off. Jakože když už se bavíme, že někdo ho má rád na křídle, a ho nenávidím na křídle Bernarda. Mm -hmm. podle, podle mě jako, prostě tam není dobrý a nikdy nebyl, ale i kdyby ho tam chtěli hrát, tak už nebudou, protože tam je Jamal. A... Hrát ho zleva, to je ještě větší šílenost, jako jo, to je podle mě no mě úplně mimo. A hrát ho uprostřed, kde máš uh, Pedry, Gavi, Franky, Gundo, Gundo. jsou čtyři hráči na dvě pozice. Mhm. Mm to je podle mě jako absolutně off tam přivádět pátý hráč. Už teďka tam mají brutální. Takže myslíš, že Bernardo týma. je tím pádom off, jo? Absolutně, jakože příchod Bernarda do Barcelony by mě totálně šokoval. Mm -hmm. Jakože momentálně v téhle skladbě kádru by mě úplně šokoval. To, to fakt si nedovedu představit, jako v jaký situaci by, by příchod Bernarda momentálně do Barcelony dával smysl. To fakt jako nevím, no. Jakože, Takže... stát se může všechno, už jsme viděli víc jako nesmyslný příchody, ale, ale za mě je jako to úplně off, no. Mm -hmm. Máme doplněné z nášho Discord backstageu, který to počívají live, že teda Xavi Simons a uh, Nico Williams by mali být nějaké targety. Xavi ktorý... mm, Simons by byl brutální, že jo? jako... Jinak i Williams je fakt akože výborný, má velmi dobré čísla, velmi dobrý dribbling, ale my jsme mm -hmm. to právě Luky tou cestou do toho Dortmundu rozobrali, Pamětá si to? Mm -hmm. Já ja, vím, že s tím že, že Nico Williams má v Bilbao plat vyše 200 tisíc. Čiže oni na jedné straně se tu bavíme srdiečka a tak ďalej a vím, že Nico Williams má výkupnú klauzulu, ale reálně Nico Williams má plat 230 tisíc. Oh. A má si tam kámo. A má tam klid a to je prostě plat, který mu ne neverím, že mu to dají v Barceloně. No nedají mu ani stejný, na tož větší. No, no právě. Uh -huh. A tam, kámo, tomu nedají ani v Premier League a to tam jsou riadní šálenci. Uh -huh. No jasně, no jasně, no. To My jsme se o tom bavili, že, že to mají ty bráchové, že to mají, že mají rakety, ale uh -huh. že jsou tam pak hráči, kteří hrají za 20-30, jo. No jasné, no jasné. Bojí za mě Ale za samozřejmě je tam výkupná klauzula, on možná bude jako povím, Akum Mbappé a poví si, jo, tak chce mi do Barcelony, bude hrať za 150. Mm -hmm, mm -hmm. Hej? Jo, může Takže... to samozřejmě stát, no. Jakože je to je to možnost, kolik má tu výkupku? Uh, še... Myslím, že 50 milionů eur je to. To tak to není zase tak moc, tyvo. To to, to nie je to, to, moc. A... To je dost dobrá cena, jako vlastně, no. To je velmi dobrá cena. Protože když si vymeš, tak ten Xavi moc jako brutální hráč, ale prostě dostaneš ho jenom na hostování, ho nedostaneš na přestup. No, také jsou vyjadrenia, teda, které jdou z tábora Paríža. Tak jako kde bylo, jako oni už jsou takhle úplně vymletí v té Paříži, že ho posílají na hostování. To prostě je banda úplných retardů v té Paříži, jo. To je první věc, že nechat si tam prostě naprosto průměrného hráče, jako je Asensio a hráče, jako je Xavi Simons, posílat na hostování. Je tak moc mimo, že jako... Ještě před tou minulou sezónou jsem si říkal, hele, je to totálně mimo, ale OK. Ale v Lipsku bude hráč z lepší Jo, se, tak jo, dělaj. jo. Ale teďka, kdy potvrdil, že v Lipsku byl naprosto klíčový hráč, jeden z nejlepších hráčů v celé Bundeslize, a jsem si odehrál přesně tu píču, kterou jsme od něj čekali, prostě absolutně nic, a kámo, přijde další sezóna a oni s ním nepočítají, to, to je pro mě jako naprosto tak moc mimo, že prostě to je, no prostě paříš, no mm -hmm. To je ten pro... problém Šavěho Simonce, že nepřišel za 100. Jediný jeho problém. To je jo. úplně jediný problém, absolutně. Kdyby přišel stejný hráč, stejný výkony, všechno stejný, jiná cenovka, hraje v základu je to hlavní hvězda za týmu. Po tým. No. Ako jako ještě vravím, že je pro tou sezónou bychom to mohli nějak chápat, že dávali, pojďme si naděje Kolomuány, Dembele, Gonzalo Ramos, Bol tam mm -hmm. Bape, Tak s na tu cenu, s kterou s očekáváními, které měli, tak člověk si povie, OK, tak čukol si to i v Holandsku, vyšlo mu to, tak mm -hmm. pojďme ještě ešte trošku mm -hmm. robiť level. Ale yep. v tomto štádiu, v ktorom sú, ako uvažovať o ďalšom hostování, mi príde fakt mimo. A Bičavi Simons, ja viem, že z tej Barcelony už odišiel, niektorí fanočkovia Barcelony mu to doteraz vyčítajú. Bola tam aj nějaká práca toho agenta, Mina Rajolu, treba to povedať. Ale ja by Chavi Simons pri takomto zaobchádzaní so mnou by som sa na tú Paríž fakt vykašľal. Jo, já zpětně hlavně vůbec nechápu, proč tam šel. Já jako nechápu, jakože za mě to je absolutní fail toho agenta. Nevím, kdo ho teďka má, Šavio Simonce, ale absolutní fail toho agenta. Protože nepojistit si to, že nebude jako v, po, po takhle výborní sezóně nebo po té další sezóně hostování v prvním týmu, že tam jako nemá nějakou klauzuli nebo něco, tak to mě přijde jako ještě ještě vzat víc mimo, než to, že, že Paříž ho nechce. Mhm. Mm to, je ta práce toho agent to je hrozný taky. No. Uvidíme, jaká bude budoucnost právě Šavího Simonca. É, o tom se vlastně můžeme takéž pobavit, že ako si myslíš, že on dokáže, alebo ako si myslíš, že Paris vlastně dokáže nahradit Bapeho. Predsa len za 3 roky, za dva roky ztratili tři největší hvězdy osobnosti, na kterých to mali postaviť. Aktuálně ten tým Parížu byl v semifinále Ligi Majstrov, ale prostě ťahal tom Bape nebo hlavná osobnost byl Mbappé, a i když možno mu to v semifinále až tak nevyšlo, ako si to možno představoval, tak a... ako myslíte, že ten porek aj vo všeobecnosti bude pokračovat, lebo no aktuálně velké meno nemají, a když to mám povedať, ich ofenzíva je prostě Dembele, Gonzalo Ramos, Colomuany. To nezni až tak odstrašujúco vzhledu na ty výkony tej trojice z tejto sezóny. Jo a ještě tam je Barkola, tak ako to myslí, že to zvládnu a co myslíš, že s tím klubem bude ďalej, protože my jsme tu už dost často rozoberali právě, že ako je a či vůbec je projekt P, že je úspěšný, teda ztrácají svého nejlepšího hráče. Mm. Jako úspěšný ten projekt není určitě. A co se týče jako toho, jak nahradit, tak jako nahradím Bapého je šílený, že samozřejmě jako sám Šavi si v životě nemůže nahradit, ale za mě by dávalo největší smysl tam ho jako mít prostě s tím, že v momentě, kdy přejdeš na systém třeba 4-2-3-1, tak tam dostaneš o jednoho ofenzivního hráče víc. A to je třeba asi cesto. Třeba jak jsme se bavili o tom Bernardovi, který byl za mě totálně off jako do Barcelony, tak do Paříže by mi totálně seděl. No tam by mi dávalo absolutní smysl. Víš, že kdyby byla ta ofenzíva třeba Xavi Simons, Dembele uh, a Bernardo, že vlevo, vlevo Xavi Simons, uprostřed Bernardo a vpravo Dembele a v útoku ať už Gonzalo Ramos nebo, nebo Kolomuány a nebo třeba Osimhen, jo, to už jako je samozřejmě otázka kdo, ale, ale že nějakým způsobem by se s tím jako určitě bys to jako dalo zlepšit. No. A myslíš, že můžeme ale... očekávat fakt příchod velkého jména do PSG? Že myslíš, že půjdu na tou cestou? Mm -hmm. Určitě. Jakože určitě očekávám, že přijde nějaký velký jméno no, na nějaký post. Tak, tak řešil se teďka ten kvara, že, jo? Mm -hmm. Když, že, že Neapol to odmítla. Nějaký to kilo za něj. A, a otázka, no, jakože kvara samozřejmě jako taky dobrý hráč, no, ale... ale... Otázka, jako koho tam přivedou, ale tak už Kvara by byl jako velký jméno ve finále, víš to? To asi ano, ale na druhé straně taky ten marketingový švung prostě kvara nemá. Jo, tak já si nemyslím, že to nutně musí být marketingový hráč. Já si Myslím, že to... Myslíš, to něje být... cesta P, že? Mm, může být, nemusí. Myslím si, že to v klidu může být hráč jako Osimhen nebo kvara, který jako nejsou marketingově zase tak brutálně silný, ale jakože... Ale prostě jim půjde i, i o ten sportovní jako úspěch. Otázka, jako jak nad tím budou přemýšlet za mě, prostě už teďka, jak nad tím přemýšlí, tak je prostě mimo, že obecně, víš, jakože mm -hmm. koupit. Jako koupi... fakt t... pejš, že prostě každý krok prostě nevychází. Ne, úplně. A možná to je někdy tak... vyzrát dobré, kámo. Jakož zase Kolomuány přišel pověsí jo, tak nějaká posila, že prostě OK odišel uh, Messi, Neymar, že mm -hmm. nevyšlo to na tři hvězdy mm -hmm. a teraz to prostě dávali na něho. Že na Dembeleho kolomu a jeho Gonca a tiž to nevychází a asi mi to až tak možno kritizovat, jakože. Ani jsme to asi až tak nekritizovali, kámo. A i tak Myslím si, že jediný, jediný, co jsme kritizovali, tak je jsem zapomněl, jak se jmenuje ten defenzivní záložník, co přišel. Ugarte. Jo, tak tak to prostě jakože ne, že on přišel, ale že prostě vemeš Ugarteho a potom angažuješ Enriqueho to je vidět, mm -hmm. jaký je v tom totální bordel, absolutně žádná koncepce, jakože kámo, po tom, co přišel Ugarte, nebo ne, že přišel Ugarte, po tom, co přišel Ugarte, tak jsem říkal super přestup. Po tom, co angažovali Ugarte, uh, Endika, tak jsem si řekl, na co kurva kupovali Ugarteho? Bez toho, abych viděl jediný zápas, jediný přípravný zápas, cokoliv. A co se stalo v té sezóně? Ugarte prostě buď nehrál, nebo byl úplně v píči, že jo? Jo, to, to, na to nepotřebuješ být žádný a ty vole, a my nejsme jako žádní odborníci, ty víš, že my jsme prostě fanoušci. A lidi, kteří jsou odborníci a živí se tím, tak to neví, jako to, to, je pro mě naprosto šokující, že naprosto šokující, no. Tak kam očekáváš, že se vlastně pod Enrikem Zragi to že v další sezóně? Že to bude také to klasické PSG, které budeme pasovat, že jo, tak můžu to vyhrát, alebo my si, že už nějak odpíšeme, alebo paradoxně jim to pomůže, že odchod těch všetkých hvězd, které tam mali. Náročná otázka. otázka, hypotetická otázka, samozřejmě. Špekulujeme nějako. Mm. Jako určitě nebudou favoriti. Otázka, jak se ten tým sedne, koho přivedou. Víš, že zatím ani nevíme, koho přivedou. Zatím asi nevíme vůbec nic. Já si nic. popravdě myslím, že PSG dost utrpí po stránce záujmu. No, to, to asi ono. Kámo, brutálně. Mm. A i kdyby vlastně koupili toho Osimhena, Kvaru, Bernarda tak mi to stále príde extrémně málo, aby to nejako pútalo, aby to nejako pútalo davy. Paradox no, jim to možno priniesie nějaký športový úspech, mm -hmm. že fakt budu mať tým konečně, ale ten záujem o, o to PSG bude taký, že ty vole, ale i pre mňa kámo, ako kvůli komu si teraz pustíš PSG? Tak jako já jsem si taký, nepustil kámo ve Francii. Já ja si je prostě pustím v Lize mistrů a v Lize mistrů no, by tak je Bapem No ja som, tak v ale jako že si pustíš Peugeot? Jako kde? Takože jako, popravdu, jaké se sa na, terajší, na to terajší péže bez mapého, mm -hmm. kámo, mě to moc nezaujíma. No jako jo, ale tak jako chápeš Dortmund, kolomu si to pustíš A, no pustíš je... si, ale musí hrať už s někým atraktivnějším, vieš? No to jako jo, tak nepustím si prostě zápas paříž brugy. No, tak, no nie, ale víš, Paríž-Brugy by si si možno pustil, kdyby tam byl ten Bape, nebo si pojď, jo, tak hrám Bape, nikdo jiný prostě jo, nehrá, to tak asi, si pustím Asi jo, kdyby v tu chvíli nebylo nic atraktivnějšího, tak asi jo, ale většinou tam jako něco vždycky je, takže mm. já si vždycky radši vyberu, já nevím, Barsu, Real nebo tým z Premier League, než Paříž. Že to fakt mm. Paříž musí hrát s někým jako zajímavým, jakože, a to bylo i letos, jako, víš, že, když hráli s někým zajímavým, tak tak, tak jo, tak mě je tak dobrou tak Tak skupinu hráli s někým zajímavým. No, právě, právě víš, tam bylo dobré, že měli dobrou skupinu, víš, ale potom, když hráli třeba s tím Sosieradem, tak, tak jsem ten zápas stejně nepustil, a to tam Bapé byl. No, máme tu hmm. ještě nějaké menší novinky, kým skončíme teda na Ligu Majstrov. Eden Terziš vlastně, podpíše nový kontakt s Borussia Dortmund. On byl dost často kritizovaný během té sezóny, protože Dortmundu sa moc nedarilo. Uhrál dobrou sezónu v Ligi Majstrov, dává ti to smysl, že prostě idu po něm. Asi jo, ve finále, víš, dostali se do finále, dal bych mu tu šanci. Jako ty výkony za celý rok prostě nebyly dobrý v Dortmundu, ani výkony, ani výsledky. Ale přece jenom dostal se do finále Ligy Mistrů, podle mě si zaslouží tu šanci minimálně. Mm -hmm. Jo, asi dává smysl ta Liga Mistrů, ale třeba fakt povedat, že v té soutěži dlouhodobě to bylo fakt šialené, to můžeme až takto povedat. Uh, máme tu potom aj nějakou další zprávu, Aston Villa se teda dohodla s lutonom na podpise Rosa Barkleyho, mající o nějaký 5 milionový přestup, takže Ros Barkley zažívá nějaké znovuzrodenie. samozřejmě Aston Villa bude hrát ligu majstrov, Roz si to fakt tomu Lutoně vybojoval a na něho byla radost pozerať, uh -huh. tak jako to, toto hodnotíš, Ros Barkley zpět na vrchole. <laughs> jako super přestup ze strany Aston Valley, i ze strany Barkleyho, ale, ale yes. jako víš, že je to, je to za pár korun, jako 5 milionů je fakt sranda a zároveň super hráč pro rozšíření kádru pro, pro Ligu a obecně příští sezónu, kde Aston Villa to bude mít náročnější, bude potřeba širší kádr. Takže za mě, za mě jakože super, super přestup a absolutně to dává smysl. To si jsme už trošku rozoberali, ale je to oficiálně, je to here we go, Tosin do Chelsea. Nakonec z toho nie je Newcastle, není z toho United, je to Tosin v Chelsea, což mm -hmm. znamená zřejmě odchod Šalobaha, definitivní Mm -hmm. Ako hodnotíš tento nákup a očekáváš očekáváš vlastně minutář od tohto hráča? Uh, ohodnotím to jako super přestup, protože přijde zdarma, takže i kdyby se nepovedl, tak stejně na něm vydělaj. Tak jako tak. Což je prostě bomba a vždycky samozřejmě jsme to taky řešili po cestě do Dortmundu, že prostě bych jednou očekával, že tohle někdy udělá United. Bohužel <laughs> uh, samozřejmě nic, jo, Sáj, nejsme jako v žádném boji. Uh, Squad player? Jo, jakože určitě squad player. Teď se nebudem bavit podle mě o tom, že takhle vždycky. A teda může... otázka. Squad no. player za Dizasiho? Lebo Dizasi je jako tiež dost kritizovaný, právom kritizovaný a to jsou jediní plaváci mm -hmm. praváci stopery, kterých tam mají. A teda už definitivně odpinkněm šalobaha. No jasně, tak za mě to je spíš za, za šalobaha, no. No. Protože máš tam dvojici Colville a Lavaci, no, a potom no. tam máš uh, Dizasi mě... Tosin to syn, ale myslím si, že přijde ještě jeden hráč, který bude prostě do základu. Na stopera. A Fofana? Na něho si je zabudol, čo? Hm. ani asi jo, a myslím si, že mi to asi aj nebolí. Ne? Tak nevím, tak jako... Neočekáváš pro něho priestor, lebo další stoper, kámo, to je šest stopero, a očekáváš, že dneska bude na dvoch. jako na Fofanu, který poslední čtyři roky nehrál fotbal, jakože... Tak ale chceš koupit 6. stopera? No, tak jako já určitě v po z pozici Chelsea bych chtěl stopera číslo jedna, jako jednoznačně. Jako, tak, na oni budou, oni budou mít stejný počet stoperů jako teď. Jakože odejde Tiago Silva a Šalobach. Přijde Tosin a ještě někdo. Takže budou mít stejně stoperů jako tuhle sezónu. No, budu mít, ale absolutně tam šance, že budu hrát na troch. Je tam minimální já... šance, že by hrál Colville Kámo na Minimálna šance, že by hrál potom co provedl Gusto. Napravo disasy, alebo něco také, že prostě za mě je to už fixnuté. No, souhlasím a zároveň, jako to že príde budou jako mít evropské poháry, který jako letos neměli. No, budou mít evropské poháry, ale kámo, 600 s Ne, jakože samozřejmě, že to je crazy, ale jako, tak jako, co chceš s tím dělat, tak jako disasy pravděpodobně ohodně Tak jako mě by to dávalo smysl ho prodat, no, ale jakože prodej ho po jedné sezóně, nejsem si jistý. Hmm. ale jakože úplně v pohodě bych v pozici Chelsea prodal buď jeho, no asi jeho ideálně Fofana jako je dobrý, jenom tam máš prostě problémy s těma zraněníma, ale jako prostě asi bych mu ještě dal jednu, jednu sezónu a pokud i tu bude zase zraněn, jak už bych ho prostě prodal no. to je úplně jako ztracený no, no právě, že jako dal by si mu šancu ale na druhé straně to zabiješ dalšími dvoumi stopérmi, tak jakou šancu dostane toto je ten průsep, že hmm, hmm. a přece ten Fofana stal 800 milionů Chápu, no, že ale dva roky je, je zraněný, to... kámo, v kuse prostě, víš, že co chceš dostat hráči, co dva roky nehrál fotbal? No nie, ale chci mu dát čancu. No chci mu dát šanci, aby mu dát šancu jakože... a bude stoperom číslo 6. tak neříkám, to... že bude on stoper číslo 6, že jo, on pokud bude zdravý, tak bude jak před to synem, tak před asi určitě. Takže by byl stoper číslo 2, pokud by byl zdravej, ale já nepočítám s tím, že bude zdravý. Než, ale jakože odchod Disasiho by mi dával smysl, bylo by tam pět stoperů, myslím, že jeden z nich je ještě právě Fofana, takže prakticky čtyři stopeři, což je za mě mm. mm -hmm. Jo, jako celkom pretlag, ale a jsem dost zvědavý, že no jako ale... se to po popravdě. No, jako, jo, OK, jo, jo. Hlavně s tím pravým stoperom, jakože fakt mám také, že jako Disasi, Tosin a Fofana, který je vlastně otázný, to si jako squad player dobrý, ale asi to nie je úplně level Chelsea a ty asi šílenej, vo většině zápasov, to mi přijde také, že no, že okay, máme tam vela stoperov, ale hledat kvalitu už je dost náročné. No. To je. <laughs> Takže uvidíme, ako sa z toho v už Chelsea, jen tak prezradím, že dokým vlastně začne ten prestupák, tak máme ještě naplánované nějaké, myslím tři týmové podcasty a určitě jeden z nich bude Bayern Níchov, určitě bude právě aj Chelsea s Lubom, Uh, to je taková už stálica, tam se vždycky toho hrozně děje plus počet jinou takže dává zmysel. Uh -huh. uh, takže budeme určitě rozoberat ještě i Chelsea. No a aby jsme pokračovali v tých nějakých uh, drobných zprávách, tak AC Milano teda trvá na podpise Emersona Royala a ještě mám taková zajímavá zpráva, že vlastně Jose Mourinho povedal, že nebudu kupovat žádného hráča z AS RIM, čím vlastně nějako odpovedal na otázku, ktorá znela, že či príde teda Romelu Lukaku alebo Paulu Dybala za ním do Fenerbahče. Mm uh -huh. Inak, myslíš, že bude budúcnosť či už Lukaku alebo Dybalu? Dybala víme, že má tu výstupnú klauzulu a Lukaku, no Chelsea ho chce predať za 40, uh -huh. ale nie ako súčasť dílu do Neapola. Uh -huh. Za Osimhena, lebo Osimhena nechcú. Tak ako očakávaš budúcnosť těchto dvoch hráčov? Lukaku si myslím, že skončí v Neapoli, a tak Aj bez hledu na to, Osimhen? Aha, Nebo tak? Aha, aha. Okay. Jo, jo, jo. A Dybala? Zdane A... v Ríme? Asi jo. Asi jo. Tak jako asi jo. Jakože dybala hmm. je frér, ale víš, jakože v rámci Itálie asi nebude chtít jít. Já jen dodám, že dybala v rámci Itálie může jít iba na souhlas Rím. V případě, že to je mimo Talianská tak rozhoduje okay. Dybala. Ale v případě Talianska rozhoduje okay, AS. Okay, okay. no, tak Takže Inter, prostě... by ho chtěl, no, tak Taliansko je off tým pádom. Lebo no, asi ho off, a mimo Taliansko si ani nedovedu představit, že by ho jako nějakým top klubu chtěli. Jako mám ho rád Dybalu, ale přece jenom zase... Jako má vykupu na 12? dobrá. Já vím, dobrá. ale chápu, jakože dobře, jako z playera by ho spoustu týmů brala, ale má velký plat. A zároveň on nepůjde chtít dělat náhradníka. Jako to není hráč, co si řekne, jo, v pohodě, tak já budu sedět za Brunem. To mm. prostě nebude. Ani ti neřekne, OK, tak já budu jako druhá volba za Odegaardem <coughs> On bude chtít být. No jasné. Víš, takže samozřejmě, že na tuhle pozici by byl super pro spoustu týmů za tu cenu, to je jednoznačně. Ale on takovou. Ale myslím, že on si mě tím vlastně. hmm. Ne. Hmm. To, to, jako... to je asi pravda, no. Prostě v Římě jako, je hvězda. No a jako, jako z... právě v Římě je hvězda, je tam, je tam prostě fakt, fakt hvězda a já nevidím jiný velký tým, kde by mohl hrát. Jakože. Jedině ta Itálie, no. Mm. Ale, ale, je, to... Je to samozřejmě nejskor samozrejme najskôr teda off. To by boli vajezrím pekně šílení, keby pustili za 15 niekde Dybalu dobrovolně, keď nemusia. To je ono, to je veľké. keď války. sme pri tom Fenerbahce, pri tom Múriňovi, viděl si to přivítání Múriňa? Ne, viděl jsem jenom, jak letěl tým vrtulníkám. přivítání jsem neviděl, kdo to je. Kámo, plný štadión. Plný a... štadión prostě a Múriňo si to tam ide. To je neuvěřitelné, kámo. Kurva, se sa jak pojedu domů Yes, to fakt stojí za to. No ale pojďme teda na vlastně ten vrchol sezóny Liga majstrov, tak môžeme to tak prelínať spolu s tím, že ako ak sme to my sledovali, tak Luky, najprve taká otázka, Real, 15. titul v Ligi majstrov, uh, to je neuvěřitelné, 6. za 10 rokov, rozoberali jsme to s Pepom v podcastu o Real Madrid, ktorý vyjde, ale musíme to zopakovat aj nejako tu, tak ako si to prežíval, ako si spokojný s tím, ako to dopadlo a ako to hodnotíš? O, jako je to, je to prostě je to crazy, že jo. Jako já bych jen doporučil spíš, až si pustí ten podcast o Realu, to bude asi jako lepší, než, než to tady opakovat, to stejný, ale, ale ve finále prostě jako bomba, že jo, dělo, jsou krutý, masakr. Ančelo, je bůh. Je to fakt uh, neuvěřitelné, jako to Real opět zvládl, hoci v tom zápase můžeme povedat, že minimálně v tom prvom se fakt výrazně zaostávali. V tom druhom už to potom samozřejmě trošku chytili za si a po tom góle už fakt byli na koni a opět ukázali bychom podle takovou tu psychickou vyspělost, mentalitu, možno schopnost zabrat v tom klíčovém okamžiku a je to fakt neuvitelné a být fanošikom Realu Madrid musí být něco neuvitelného v posledních 10 rokoch, protože vyhrát Česká ligu majstrov, jako já ja nechcem být taký, ale já ja si myslím, že my se konce svého života nedožijeme ani dvoch jako fanošky Manchester United a to verím, že bude mať dlhý a blažený život, ale neverím tomu. Oni majú 6 za 10 rokov, to je by som povedal, že celkom, celkom úled a celkom randál aj bez kola. Takže <laughs> fakt, fakt neuveriteľné, čo si oni prežívajú. No a kofa fakt klobuk dole, klobuk dole Ancelotti, klobuk dole prostě Tonda Cross, klobuk dole Vinicius, ten druhý polčas. Samozřejmě z borusie Dortmund můžeme vyzdihnout taktěž Ademiho, který podal fakt velmi dobrý výkon. Mats Hummels, taktěž bravúrný výkon. A vlastně každý z Borussia Dortmund. Možno ten Mácen byl taky trošku smoliar, že prostě to tam trošku nezvládol. Ale aj tak neuvěřitelná sezóna Borussia Dortmund. A my jsme to luky pozrali teda spolu v Dortmunde na námestí. Velá Lugi nám písalo, že však v finále se hrá o Wembley. <laughs> Wembley. To bylo německé Wembley. To bylo německé Wembley. Tak ako se ti to páčilo, jak se ti to pozdávalo, také to sledovačky v tom uh, městě priamo? Tak v první řadě jenom, aby jsme, aby lidi, co neví, tak aby jsme to jenom vysvětlili, tak vlastně, uh, jak říkal velké finále se hrál ve Wembley, ale my jsme chtěli zažít jako tu atmosféru a vzhledem tomu, že to Dortmund nikdy nevyhrál, tak jsme chtěli být u toho, kdyby to náhodou poprvé vyhráli. Jako oba dva jsme si v rozkecánu... Těchli, to jsme to mimochodem že... vyhrálo raz, někdy dávnější, 95 myslím rok, to tak informace okay, informácie. Okay. ok, tak ale před dlouhou dobou. Yes. No a no, s tím, že jsme si jako oba dva očekávali, že vyhraje Real, prostě já jsem typoval 2-1, velko 2-0, že velkovi to jako by vyšlo. Ale, uh, ale prostě chtěli jsme být u toho, že kdyby to vyhráli, tak jsme jako věděli, že by to bylo hrozný peklo, že to město by hořelo, že by to byl neuvěřitelný zážitek a nechtěli jsme o ten zážitek přijít. A prostě varianta, že bychom jeli do Madridu ani jako vlastně nepřicházela v úhou, protože to, že Real vyhrál, Jak to bylo zbuchané za dva dní. Prosím? <laughs> Jinak to bylo zbuchané za dva dní. No jasný, to je a tak asi. dalo by se i do, do Madridu jako v pohodě, ale jakože spíš mě to ani nějak jako nelákalo, protože víš, pojedeš do Madridu na finále ligy mistrů, že Real vyhraje nad Dortmundem, jako všichni očekávají, že vyhraje, ale bejt u toho, že Dortmund porazí Real, to už jakože prostě mělo nějaký ten svůj příběh a my máme příběhy rádi. Takže, yes. takže prakticky ve středu jsme nějak začali řešit, že bychom, že bychom jeli, během čtvrtka jsme se domluvili a v pátek už byl velko Vilko v Praze, no, a v sobotu ráno jsme vyjížděli do Dortmundu. Hmm. Byli jsme tam nějak odpoledne a vlastně jsme to tak nějak narychlo, rychlo spinkli. Um, narychlo jsme to spinkli právě na Discordu, v Hero komunitě, takže, takže lidi, vlastně, co nás sledují, nejenom na Hero, ale, ale vlastně i na Discordu, kam mají vlastně přístup všichni, kteří jsou na Hero, tak tam mají přístup zdarma. Uh, tak tam jsme to nějak jako dali dohromady, a, a, super, nakonec to byla bomba, jelo nás, jakoby naplnili jsme jedno vlastně auto, měli jsme nějaký minivan od pivníka, uh, takže nás jelo osm, já, Velko a šest lidí s Hero, což, což, jako na to, že jsme to udělali takhle rychle a tak, tak jako super. A byl to super zážitek, určitě jako chci znova to zažít, určitě jako letos, nebo teď jak bude ta nová sezona, tak určitě těch výjezdů bude víc, minimálně dva už máme naplánovaný. <laughs> Takže těším yes. se. ale bavím, no, bavilo mě to, za mě to bylo super. No. Že víš, jakou chybu jsme Luky mi urobili? Mm -hmm. Že jsme vůbec nerátali? Mm -hmm. Že by prostě my, když budeme to plánovat na budouce, tak mm -hmm. my musíme rátat to, že v případě úspěchu toho týmu, že my musíme ještě ostat na ty oslavy s tými hráčmi. A my jsme s tím vůbec nerátali, kámo. Jak to myslíš? No, víš, lebo my jsme rátali s tím, že vlastně v nedělu ráno jdeme domů, ale ty hráči přicházejí většinou v neděli večer a vtedy jsou oslavy. Tak to má Real Madrid. Chápeš? A jo, vlastně, vidíš to, to mě vůbec nenapadlo. No, že bychom vlastně ostali na, by ostali na té pozápasové oslavy, uh -huh. ale na tu prostě trophy parade bychom neostali. A jo, no tak příští, no. Rok, tak příští rok tak jako naštěstí nevyhráli. <laughs> Je, A tak dobré. Jako ve finále já bych zůstal, kdybych se to dozvěděl. Já bych pak volil do domu vlakem. <laughs> jako jo, to dává jako, jako já měl v pondělí jako plány, jako měl jsem práci, ale prostě bych ji zrušil. <laughs> jako co... No jo, tak bychom chlastali prostě. Takže bych stejně vlastně zůstal ve finále, takže vlastně v pohodě. Ale to mi tak napadlo, když jsem pozeral ale, vlastně ale, dneska ale ty oslavy. No, no to mi tak napadlo, když jsem dneska pozeral ty oslavy toho Realu Madrid. Tak jsem mm -hmm. si povedal, že ty pičo, co bychom robili, keby prostě Dortmund vyhral. Mm -hmm. Ne, to je jako to je mega dobrý point, no ty vole. takže vlastně příští rok to musíme naplánovat, takže... No vlastně, Uděláme tak až může... vlastně ten den po. Uhum, uhum. Že tam prostě budeme o den díl, tak jako příště to snad bude v hezčím místě než do Dortmundu, ne? Jakože... Bude to v Mnichově. No, to bude bomba. Jako v Mníchove bude finále a uvidíme, jak to bude vo finále. Ne, jako chápu, samozřejmé. ale tak jako my se jak nepojedeme do Mnichova, že jo? Pokud se tam nedostane Bayern teda. Tak já jsem na další Ligu majstrov největší fanoušik Bayernu v Ligi majstrov, kámo. Jo, jako bylo by to dělo, je do Mnichova na finále, to by bylo jako super, no. A je tam Mnichov, kámo? To je hukot. No jasný, no. To jo, je tady kousek, samozřejmě. takže, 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 takže jo? jako fajn, no. To je a geniál, jako, pro, no. Já bych byl nejradši, kdyby se dostal třeba Barcelona do finále, protože tam to mám rád a tam bych klidně zůstal o den díl, to by mi vůbec nevadilo. No, je to vůbec, kámo, tam je tři bychom, bychom mohli dovolenkovat. Jo, kámo, Barců jich klidně na týden, ale nejlepší byla, kdyby byla finále třeba Barca s Malorkou, ty nebo <laughs> víš, že, tak tam no. Vůbec, než u obou, jsi v pohodě, víš. Jej, na oslavy, to... vedle. A kdyby to náhodou Barcelona no, předrbala, tak by jsme letěli na malou. Ale by bylo hustý, že kdyby jsme byli někde, jo, my bychom mohli i na ty oslavy přejet, kdyby to bylo blízko. Nebo na tu trofy Paradise, víš? No, závisí samozřejmě od toho, že jaké týmy by hráli, hej? No, jasně, záleželo by, kdo by hrál, ale kdyby to bylo třeba, že Barca Real v finále, tak i kdyby jsme byli v Barse, která je prostě hezčí, tak bychom jako byli spíš tam a Real by to vyhrál, bychom mohli za ten jeden den prostě bychom jenom přejeli do Madridu. No, jasně. No Kopul bychom ]Yeah. si druhý dres a šli bychom na Trophy Paradise. Je to úplně špiny klasické. no, Ježte. tak tak, tak nefaníme ve finále jako nikomu, že jo? Takže nebo faníme prostě United, který tam mají nejsou v té mistru. <laughs> Takže jako by mě ve finále úplně jedno, kdo to vyhraje. Ale tu trofej Paradise bych chtěl zažít vlastně, no? Jsem si uvědomil, no, teď. To, je, to, je celkom hukot, no? Jo, tak to můžeme robit, kámo, můžeme me mezi městami bez problému. Je, co vy ne? Tak už jsme už teraz vlastně, někteří z nás létali po Bodortmunde v Kráčacu k Bajarnu Mnichov. Takže prostě. My to hráme na obě strany. Přesně, bojovný. <laughs> ne, ale jo. Jakože, jakože ten výlet o, sám o sobě byl jako super, jakože jsem sem určitě rád, že jsme jako jeli. Mm -hmm. Ale no, to bylo? masakr, jako tam bylo lidí na tom. Náci. Ne, to bylo neuvěřitelné. A co já musím mega ocenit, že to bylo 2-0, prohrávali bylo, že 93. čtvrtá minuta a kámo, jediný člověk neodešel. jediný člověk. Skončil Jezný. zápas a všichni začali tleskat. Mm -hmm, jo. To je jako, že... To, je, to, je jako bylo, to, bylo jako fakt hustý tohle, no. Bolo, takže, no. Fakt to bylo takže husté, to, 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 no. jako, jako, že čumím bylo, bylo, tam prostě extrémně moc lidí. To, to co mě, jako, mě fascinovalo, že celé město bylo žlutý, kámo. Tam všichni měli na sobě něco žlutého a celé město, aby tím takhle, že. Jako fakt hezký, jakože mě se, to, mě se to fakt líbilo. Já jsem byl mega spokojený. Říkal jsem, že další. Určitě to nebyl. Byl to první výlet a v žádném případě nebyl poslední, jakože za mě to bylo super. Příště by bylo určitě kvůli, jako ještě ve víc lidech. Tohle bylo hodně narychlo, ale v momentě, kdy to budeme plánovat prostě třeba měsíc dva dopředu, tak věřím, že místo osmi nás může třeba dvacet. Mm -hmm. Což by taky bylo, jakože. Taky bylo lepší. Nebo jako, že ví, no že jasná. víc lidí víc ráno. tak no, to určitě. Takže to určitě, jako něco takového bych bych určitě chtěl udělat. Minimálně, co máme naplánovaný na ten příští rok, tak chceme jít do toho Madridu na Real. Nějaký zápas nevíme ještě na kdy? Jo, tak to určitě. To, to bychom nějak asi potom se domluvili s, s Markem a jo, prostě s to ně, určitě, nějak, tam, jo. nějak tam pořešili. A, a, určitě chceme dávat zápas Fenerbahče Galatasaray, protože Mourinho ve Fenerbahce, těž a, a, my jsme už dlouho mluvíme o tom, že bychom, nebo minimálně já, že dlouho chci zažít to turecké derby, a teďka, jak je, tam teďka, jak ve Fenerbahce Mourinho, tak už nebudeš mít nikdy lepší příležitost než teď s Mourinhoem. No, takže, já jsem takže, takže... do Istanbulu teraz v júni a nakonec mi to padlo, lebo mi posunuli vlastně obhajobu uh, já jsem mám -hmm. naplánovaný výlet do Istanbulu, ale tím pádem to teď můžeme skipnout. No, a můžeme no. tam mít vlastně vtedy, když půjdeme na ten zápas. No, no Čtyři po... 4 dní, 4 dní v Istanbulu je tlak. Jo, musíme, jenom si počkáme si prostě na to, kdy vylosujou domácí zápas Fenerbahce, aby to bylo na domácí zápas Fenerbahce z Galatasaray. A podle toho, kdy to bude, já doufám, že to bude vylosovaný v první polovině sezóny, ne v druhý. Aby to mm -hmm. bylo ještě letos, že bych rád jel ještě letos. A no, a uděláme si takový tripek, tripek, do Turecka, do Istanbulu, no. Nějaký tři, čtyři dny, úplně super. Ne, yes, je to masaker. Takže fakt jako... To spojíme s víc, více lidma, uděláme si nějakou takovou dleskou cestu, fajné a, a tak, no. A tak fakt ta to... atmosféra, uvidíte, bude nějaké reelsko na Instagramě, alebo někde, že fakt to stálo za to, prostě světlice tam bolí, ohňostroje Z do tam bolí. toho tla... jo? Jo, jo, tlačili jsme se prostě jo. jak kreténi na seba, prostě mm -hmm, v prostě stál som v chcankách, ľudia sa okolo mňa obtírali zľava, zprava, spredu, zozadu, kámo, bolo to nechutné, ale bolo to popiči. Jo, kámo, a dali, hlavne ja som mega rád, že sice neuznali ten gol, ale že sme si za, zakřičili ten gol a ty prostě si vůbec tu chvíli nevěděl, že si byl gol, nebyl gol. Kámo, na jednou prostě 100 000 lidí vyskočilo v jeden moment. To byl prostě neuvěřitelný. To bylo neuvěřitelné. Jakože jako, já si nevěděl představit, jak by to vypadalo, kdyby to celý vyhráli. Ty, Podle mě by kus. prostě zbořili tu budovu, co tam byla. No. Jakože, protože to, co se stalo, když dali ten gol na těch 2-1, to, to bylo crazy. Pak samozřejmě offside, že jo, a tak, ale jakože... Jako jsem fakt rád, že ten gol padl, i když byl z offsideu, protože ten, ten vibe ti to prostě stejně neveme. To prostě, ty jsi užil ten no, gol ve finále. No takže, to bylo fakt, bylo geniálně. No. Super. No jo, já jsem mega rád. A je super, jestli, jestli budeš to dělat i nějaký právě Rusko, tak super. My jsme z toho natáčeli taky mini vlog, bude to jenom na Hero ten vlog, takže, takže na Hero potom budeme dávat nějaký krátký jako mini vlog, to bude mít, nevím, pár 8-10 minut prostě. Nějaký, nějaký, behind the scenes toho, z toho, toho, jak to tam vypadalo, jak jsme jeli a, a nějaká atmosféra jako tam při zápase a, a tak. Takže samozřejmě, kdyby to... Brutál, jinak taky no. inside info, že brutálně se prostě uh, fakoval viny. Brutálny jedna viny mm, ho tam bylo, mm, to můžeme mm. tak prezradit. Nevím, to bylo způsobené všeobecně, alebo prostě tím, že vlastně tam urobil na začátku tu filmovačku, mm. pustil Fauna Kobela, ale to se na video se fakt pískalo celý zápas. Mm. Minimálně to já ja od toho momentu, kdy vlastně to urobil. Jo. A i na, aj na se trošku pískalo a tak samozřejmě tam to nebylo takže disre, a... disrespect, a... ale to bylo... No to bylo tím, že on, on se vlastně cel, celý zápas vál na zemi, že jo? Nebo jako vlastně, jo. Ale já ja jsem že, z toho něco disrespect, taky disrespekt, věš, že nemáme tě radí a tak, ale to bylo prostě také, jo, tak už mě za nami, tak už tě prostě nepodporujeme, ale nepřišlo mi to také, že by prostě ho nějak nemali radí alebo něco. Mně to přišlo tím, že to, on tam pocity. hodně jako vy, jako několikrát tam jako že prostě ležel na zemi a nebo dělal taky ty grimasy, tak fanoušci jako mě přišli, že to nebylo kvůli tomu, že ho nemají rádi, ale hmm. že to bylo kvůli prostě jeho chování. Prostě v tom emoce je zápase. Prinále. Jo, yes, emo přesně, yes. Emoce, emoce v zápase, plus jako jeho chování v tom zápase a ty grimasy to úplně nepodpořili. No. Jo, ale jakože Viny se riadně ale hejtoval. To bylo jo, fakt, Viny totálně, no jakože to toho úplně tam nenáviděli. No. no, to bylo fakt šialené, no. Takže... Teď asi nejsou jediný, kteří nemají raději jiného, ale tak. No <laughs> to už... jako jasně, to asi všude, ať jako se no, jako kamkoliv. Ale určitě jako uh, dejte nám vědět, uh, že třeba na jaký zápas vy byste chtěli. My určitě uděláme um, zápas Fenerbahce či Galatasaray, uděláme určitě normálně na Discordu samostatný chat, kde, kde budeme dávat už info. Chat je urobený dokonce. Aha, tak chat už je udělaný, takže tam tam určitě můžete, vy co jste na, na hero, tak tam můžete jakoby psát, kdo byste měli zájem jet s tím, že nevíme zatím datum, že čekáme na rozlosování turecké ligy, ale jakmile bude rozhlasování uh, rozlosování turecké ligy, budeme vědět datum a rovnou objednáme prostě letenky, ubytování a, a, všechno. A hodíme to tam a kdo bude chtít, tak se prostě připojí. Yes. Bude, bude, to tam, že nebudeme čekat, že kdo se domluví, prostě my to s Vilkem Buknem. A kdo bude Vilko vám urobí i trojdňový kulturní program v Turecku, v Istanbule. Přesně, přesně, přesně. Uděláme si takovou cestovku fotbalu tradičně. A, a, tak, no, takže, takže určitě tohle a, a, určitě i, i nějaký další zápas podle mě vymyslíme, kromě, kromě, toho kromě toho reálu, kde se chcem podívat na Bernabéu nový a na Mbappého, no. Asi tak. Takže toto byl nějaký taký krátší podcast, vlastně bez hero verzie, ale určitě na to Hero je tam prostě Discord komunita, bude tam vlastně už aj celý podkaz o Realu Madrid, kde jsme sa venovali práve Bapému, finále Ligy Majstrov a různým nejakým ďalším veciam. A samozrejme budú tam vychádzať tie podcasty v predstihu, môžete ich počúvať live. Samozrejme teraz je sezóna prestupu, budeme riešiť hlavne prestupy v podcastoch. Čaká nás Euro, budeme streamovať určitě Euro, strašne veľa zápasov. No a potom opět streamujeme zápasy ligové, ligy majstrov a tak ďalej a tak ďalej tak ďalej. Tak Takže asi to k tomu, no a Luky, můžeš to nějak uzavřít a jerem. Yes, díky všem, kdo jste koukali a dneska vás nepozvu na hýdo, protože žádný není, dneska to byla jenom taková jako YouTube část, aby jsme vám dali vlastně update toho, co bylo novýho, plus jsme chtěli se trošku povolit o tom výletě. A přesně. Mbappé. Přesně. A... a chtěli jsme se povolit i o tom výletě, protože asi jindy by jako nebyl prostor. A, a, dokud to máme nějak čerství, tak, tak jsme se o tom chtěli pobavit teďka. Takže, takže, tak, takže bylo to, jak jsem říkal, bylo to taky i první, první výjezd, určitě jich bude víc, takže, takže budeme rádi, když příště pojedeme v, v, větším počtu, i když to bude samozřejmě náročnější, protože už to bude letecky navíc dní, tak už složitější udělat si volno a tak, ale, ale, věřím, že, že příště nás do Turecka pojede víc a že se nejdou nějaký magoři, který budou ochotní do Turecka, protože tam to jako nebude jaká prdel, no. Tam to bude asi trochu psycho a tam potřebujeme, aby nás i víc radši. bude to bezpečnější. Takže, takže tak. Vidíme se příště. Zatím ahoj. Čau tě.